Co mě stálo nejvíce v cestě za body? To pro mě jedna šance. Čím to, že do těch šancí jste se dostávali, ale nedařilo se proměnit? Tak myslím, že kdybychom to věděli, tak ty šance proměníme. Prostě nevím, kluček k tomu chybí. Tak nevím, čím to bylo. Nedaří se ani příliš v těch přesilovkách. Dneska jste měli 8 pokusů. Co třeba změnit, aby to šlo lépe? Říkám, trénujeme to, snažíme se na tréninku tohle to cvičit, všechno děláme. Daří se nám to na tréninku celkem a jak říkám, když jsme to viděli, tak to nějak změníme a bude nám to padat. Možná na té cestě dneska byl i Šimon Hrubec, který odchytal velmi dobré utkání, ne? Určitě Šimon dneska zachytal parádně. Vychytal nás, měl jde dvakrát, byly vyložené šance nájezd. Určitě je to, že jdu sám na bránu, tak to musím proměnit. Je pro mě šance, takže to je chyba. Určitě jste si říkali, jak si dát pozor na ty breaky třinecké v jejich oslabení a znovu tam byla chybička. Co si k tomu řeknete asi? Tak to nevím, ještě na to nemám věk ani postavení, abych tady to mohl soudit, co si na to řekneme. A určitě si na to něco řekneme, protože trenéři na to určitě něco vymyslí na určitě zápasu a budeme se snažit eliminovat.